Znovu po čase vás vítám při sledování turnaje Heaven or Hell, jednoznačně nejkvalitnější ringovou akcí u nás. Dnes se společně setkáváme, abychom sledovali celkově 10 zápasů, které budou rozděleny na dvě čtveřice, Thai box a MMA, což je novinka, kde borci mohou boxovat i na zemi. A také uvidíte dva zápasy K1. Největší hvězdy jsou Melvin Manhu z Holandska a Ben Bregy. To budou samozřejmě poslední dva zápasy dnešního večera. My pojďme na ten první. No a ten první zápas obstarala dvojice Thai boxerů. Jako prvního vidíme jí do ringu třetího vydání turnaje Heaven or Hell Patrika Lidáka, který už je určitou stálicí těchto turnajů. Představil se jak na prvních dvou, tak i na tomto třetím a znovu předvedl v úvodním zápase večera, proč je tak často požadován do ringu, protože dokáže přinést tvrdost, nesmlouvavost a rozhodně i pěkný Thai box. V jeho osmém zápase byl jeho soupeřem Jan Kašpar, který nastupoval poprvé na takovéto velké akci, má zatím za sebou pouze několik zápasů na menších turnajích. 23-letý Kašpar je odchovanec pražského Hanuman Gymu pod trenérem Petrem Macháčkem, který se ale tohoto turnaje neúčastnil, protože byl s Robertem Kůrkou a Zdeňkem Šlehobrem jakožto reprezentační trenér na Reunion Island na turnaji, kde startoval mimo jiné také Alexej Ignašov. My budeme sledovat až závěr třetího kola, protože skutečně těch 10 zápasů přineslo fantastické boje, které je velmi těžké jakoliv ošizovat a zkracovat, nicméně, protože se jednalo o úvodní zápas na 3 kola po 2 minutách ve váze do 76,2 kg, tak se mu budeme věnovat jen okrajově. Lidák předvedl velmi dobrý box, Kašpar se hodně snažil, aby Lidáka zastavoval v jeho tvrdosti, nicméně Patrik Lidák přeci jenom byl o něco málo nad jeho síly a ve svém osmém zápase získal Patrik Lidák 5. vítězství. Ukázal, že váha 76,2 kg je v České republice skutečně tou nejkvalitnější. No a pak se šlo na první zápas MMA, tedy Martial Mixed Arts. Zápasy, kde se může boxovat také na zemi. Vidíte, že borci mají zkrácené rukavice, tak aby se ty jednotlivé techniky mohly dohrávat na zemi v případném škrcení či do jednotlivých pokusů opáku. Jde také o to, že v MMA nemůžete údery hlavou, údery lokty, jinak je v podstatě téměř všechno povoleno. K vnějším pravidlům se dostaneme, pakliže bude potřeba. Tady jsme viděli Lungrika, který nastoupil v modrých trenýrkách, která ve třetím pětiminutovém kole dostal Bučka po druhé, po třetí na zem. Do toho posledního pátého kola to bylo velmi vyrovnané utkání. Tady se ale Lungrik dostal do vítězné pozice. Buček měl smůlu, že hned v prvním kole mu Lungrik natrhl obočí a z drobné ranky se tak samozřejmě pouštělo troška krve. Lungrik má za sebou už i s tímto 13 zápasů, 7 vítězství, 5 porážek. Měl 79 kg a 177 cm. Buček nastupoval teprve ke svému třetímu utkání. Dlouho, zhruba minutu se snažil v této velmi špatné pozici odolávat, ale nedokázal vymostit svého soupeře z toho sedla. Nedokázal se ho zbavit a bohužel pro Miroslava Bučka, který je z Mixed Fight Factory Pro a nastoupil pod trenérem Vladimírem Vanickým, už v této situaci přilétl ručník do ringu, no a Patrik Lungrik tak získal ve svém 13. zápase 8. vítězství. Miroslav Buček třeba, že vypadal po tom utkání hodně pošramocen, tak už za několik minut po zápase chodil v zákulisí a byl naprosto v pořádku samozřejmě. Několik modřin tam na Velikonoce ještě zůstalo. To byl tedy první duel MMA, no a my jdeme hned do toho druhého. V tom nastoupil od kamery vzdálenější a o trošku větší Pavel Nohec Nohýnek. Ve svých 30 letech nastoupil ke svému 6. utkání, zatím z těch 5 vyhrál 4. No a jeho soupeřem byl Jaroslav Číňan Poborský. Ve 24 letech nastupoval k 5. zápasu, také on odcházel zatím poražen pouze jednou. Nohýnek měl velmi dobrý úvod v tom prvním pětiminutovém kole. Dostal se svému soupeři takto dozad, pokusil se nasadit i škrcení, které však nedokázal dotáhnout. Tady vidíte, že si nedokázal Poborského připravit tak, jak potřeboval. Jaroslav Poborský měl velmi speciálního fanouška sektoru VIP, protože tam seděl Karel Poborský, známý český reprezentační fotbalista, který si samozřejmě svého jmenovce vybral v této
pranici v tomto duelu za svého favorita. Tady nechal Nohýnek úplně zbytečně vstát Poborského a byla to jedna ze zlomových chvílí celého utkání, protože Nohýnek samozřejmě mohl Poborského napadnout i v případě, že by Poborský takto pomalu stával. Pravidlo MMA hovoří o tom, že se může bojovat a boxovat, po případě i kopat, pokud má borec více, tedy méně než 5 opěrných bodů na zemi, to znamená, že pak, když je klečí na 4, tak se stále ještě Pavel Nohýnek může pokusit o jakoukoliv techniku, včetně kopu. To Nohýnek neudělal, velmi sportovně nechal svého soupeře vstát, ovšem později se mu to samozřejmě nemuselo vyplatit. Jsme u úvodu druhého kola, celkově se MMA, znovu říkám, boxuje na 3 kola po 5 minutách, což je neuvěřitelná délka, obrovsky vyčerpávající záležitost. I proto zápasy MMA, které jsou především populární v Japonsku a v Holandsku, končí tak často před časovým limitem, protože opravdu je to k nevydržení. Jakkoliv se borci fyzicky připravují, tak těch 15 minut možného boje je neuvěřitelně dlouho, zvlášť když se vlastně jedná o zápasy, které nejsou váhově omezeny. Mezi oběma borci byl 6-kilogramový rozdíl ve prospěch Pavla Nohýnka, který vážil 87 kg. Úvod druhého kola znovu trošku více napovídal o tom, že by snad měl být lepší Pavel Nohýnek. Přece jenom byl trošku aktivnější, když tady to zase není tolik patrné. Znovu se pokoušel nasadit to škrcení ve stoje, ale vidíte, že Poborský tam měl dobře ruku pod pravou paží Nohýnka a Nohýnek tedy nemohl to škrcení utáhnout. Ani tady, když se pokusil o to dostat Poborského škrcením na zem, ani tady znovu nedokázal přehmátnout tak, aby Nohýnek vzdal utkání a odklepal. Zápětí se po drobné Nohýnkově chybě dostal Poborský do vítězné pozice. Ve které se samozřejmě tomu borci, který je dole, velmi těžko cokoliv dělá. V podstatě jediná obrana je tam dát takto dvojitý kryt na hlavu a pokusit se jednak svého soupeře vymostit, o což se Nohýnek marně teď pokoušel, nebo udržet ten tlak a soupeř se po malé chvíli unaví. Tady ale Nohýnek inkasoval 2 tvrdé direkty přímo do brady a v podstatě nebyl schopen se dále bránit svému soupeři. Odklepal, utkání zdal a Jaroslav Poborský, jakkoliv to dlouhou dobu vypadalo, že v zápase bude tahat za kratší konec, nakonec dokázal zvítězit. No a Nohýnek doplatil na tu svou hru fair play. Poborský tedy v 5. utkání získal 4. vítězství. Nohýnek zkrátka pak, když chce působit v těchto zápasech, musí být trošku více nesmlouvavější. Druhý zápas v thajském boxu, 5 kol po 2 minutách a ve žlutých trenýrkách borec bratislavského Hanuman Gymu František Fero Starý. Jeho soupeřem byl Roman Šifalda, 25-letý borec Chomutova, který nastoupil do tohoto utkání pod vedením Jiřího Žáka, dvojnásobného mistra světa a muže, kterého jsme sledovali na tom posledním prosincovém turnaji v zápase o profesionální titul mistra světa asociace VMC s Posong Sukem, s vynikajícím Tajcem, který nakonec našeho Jiřího Žáka porazil. Tady ale sledujeme jedno z prvních kol tohoto utkání. Šifalda nastoupil velmi dobře, měl drobnou výškovou převahu zhruba 2 cm. Nicméně Fero Starý v prvním kole předváděl, že těch jeho už 18 zápasů, z toho 12 vítězných, mu dal dostatek zkušeností na to, aby si počínal opravdu skvěle. Pojďme se ale podívat na druhé kolo, ve kterém přišel jeden ze zlomových momentů. Za malou chvíli to přijde. Šifalda se takto snažil jít dopředu. Prosazoval se, jak už jsem říkal, především boxerskými kombinacemi. Dobrý round kick a Fero Starý padá na zem a nebylo to vidět, ale hlavou tak nešťastně dopadl na zem, že v podstatě sám sebe knoknul, jak říkají boxeři. Dostal se do počítání a z toho otřesu, který se občas stane v boxu, že se zkrátka vypnete
sami hlavou o zem, už se nedokázal moc dobře zpamatovat. Především i proto, že Šifalda okamžitě pochopil, o co jde, a začal svého soupeře trápit těmi nekonečnými boxerskými kombinacemi. Měl velmi dobré zvedáky a také roundkicky. No a Fero starý se už jen velmi těžce rozjížděl. Ve třetím kole se starý trošičku zpamatoval z toho nepříjemného kola druhého. No a my teď budeme sledovat kolo čtvrté, předposlední. Dobrý kryt v tom pokusu o high kick z přední nohy slovenského borce. Starý samozřejmě věděl, že má co dohánět, teď tam šel Šifalda trochu nepříjemně hlavou dopředu, ale ten klinč pokračoval poměrně aktivně. Vidíte, že starému se dařily roundkicky ze zadní nohy. Šifaldovi žebra jsou notně poznamenány a už hodně zarudlé. Šifalda nastupoval ke svému 11. zápasu, zatím má výbornou statistiku, 10 utkání, 8 vítězství, ale poměrně dlouhou dobu neboxoval. Znovu ta jeho dobrá boxerská průprava zatlačil Fero starého do rohu, přidal ještě 2 kolena a starý, vzhledem k tomu, že vůbec nevzdoroval, tak byl počítán ringovým a veleskušeným rozhodčím Václavem Podařilem. Nicméně bylo to počítání díky tomu, že starý skutečně neodpovídal na ten tlak, ne že by byl tak otřesen, že by nemohl pokračovat. Slovenský borec přežil i čtvrté a pokusil se ještě o vítězství v 5. kole. Znovu to byla váha do 76,2 kg, kde si tedy můžeme připsat další velmi výrazné jméno Romana Šifaldu. Pokus o high kick. Ten starý dokázal pokrýt nepříjemný levý direkt. Znovu dobře vystrčená přední ruka. Starý se pokusil o takové distanční koleno, ale nebyl úspěšný. Dobrý low kick na vnitřní stěhno, okamžitě low kick z druhé strany na vnější. Roman Šifalda už si opravdu v tom závěru utkání trošku chodil v tom svém výkonu. Byl si jistý sám sebou a předváděl nádherný Thai box. Hezky zavíral jednotlivé kombinace, tady další strh klinči a hezky přidané koleno. Šifalda si dokráčel pro jasné vítězství. V 11. zápase získal 9. výhru. No a příště už se může těšit na někoho z těch našich téměř elitních boxerů ve váze do 76,2 kg, tedy na Marka Lončáka nebo Tomáše Hroudu. Ostatně Lončáka dnes ještě uvidíme. To byl tedy druhý zápas v thajském boxu, no a pojďme na třetí utkání MMA. James Colossus Thompson se pomalu takto přišoural do ringu. Dotáhl tam svých 122 kg při 190 cm. Suverénně největší hora celého turnaje. No a možná v ruchových mikrofonech slyšíte, co to udělalo se sálem. Borec, který začal s Martial Mixed Arts v podstatě teprve před rokem, měl impozantní nástup, takto naběhl do svého soupeře Pavla Spáče Bodky. Vrhl se na něj a během chvíle se dostal jednak do takovéto vítězné pozice a jednak se snažil velmi rychle to utkání ukončit. Thompson zatím nazbíral 5 zápasů, 5 vítězství, 4 KO. Byl to velmi nesmlouvavý úvod, ale 23-letý Bodka nepatří k žádným nováčkům v ringu, už nastupoval do svého 9. zápasu, zatím z těch 8 dokázal 5 vyhrát, je to také mistr České republiky ve free fightu z loňského roku a dokázal poměrně slušně držet dvojitý kryt a především pevně před obličejem a také velmi dobře blokoval údery Thompsona. Samozřejmě, že těch 122 kg se v takovémto nástupu poměrně rychle zavaří. Thompson si v tuto chvíli chtěl trošku loktem přiškrtit svého soupeře. Už jen to nést na sobě těch 122 agresivních kilogramů je nesmírně únavné. Tady vidíte, jak se Thompson pokoušel o ten levý hák, ale Bodka ji dokázal v podstatě udržet na krytu. No a
když už šlo utkání do třetí minuty, tak pomalu lidé začínali i věřit Pavlu Botkovi, že by s tím zápasem ještě mohl něco udělat. Začalo se trošku více Botkovi fandit. Teď jsem zkusil před malou chvíli pokus o páku na ruku, ale ten byl hodně neúspěšný. Tady vidíte, jak Botka v podstatě v pohodě na zemi kontroluje ty jednotlivé výpady Thompsona a pokusy o jednotlivé techniky, opět o přiškrcení loktem a takzvané kladivo, které ale nebylo z dostatečné výšky a už vůbec ne z razancí, takže nemělo šanci na úspěch. Botka měl téměř o 30 kg méně než jeho soupeř. Tady přišel moment, kdy téměř vymostil Thompsona ze sedla, ale v tu chvíli monster kníže trenér Pavla Botky hodil ručník do ringu, no a diváci byli hodně nespokojeni. Speciálně Pavel Botka, který nečekal takovýto konec, a je pravda, že to bylo úplně zbytečné. Jeho trenér trošku pokazil ten zápas. Nebyla tam dobrá komunikace mezi borcem a trenérem, respektive velká chyba trenéra. No a James Thompson vyhrál, ale velká škoda. Mohlo to ještě všechno dopadnout jinak, no a diváci si na kolosose, jak si Thompson přezdívá, s chutí zapískali, když to samozřejmě bylo více s úsměvem. První utkání po přestávce a Marek Lončák v černých trenýrkách proti evropskému mistru asociace VPKA Eriku Kostankovi, což je slovenský borec, který má na svých 76 kg neuvěřitelnou výšku 193 cm. Pod trenérem Romanem Dubovským zatím nastoupil k 11 zápasům, 9krát odcházel jako vítěz, ale hned v prvním kole poznal, že Marek Lončák je skutečně v České republice mistr na klinče a na strhy. A viděli jste sami, jak dopadlo jejich první měření v této samozřejmě thajské disciplíně. Toto utkání sebou neslo několik neuvěřitelných scén, které na první pohled možná nebyly tak patrné. Tady vidíte na zátylku Marka Lončáka trošku krve. Jeden z loktů Lončáka na hlavě otevřel, ale nebylo to nic hrozného. Daleko horší bylo, že v podstatě prvním nebo druhým roundkickem v prvním kole Kostanko zlomil Lončákovi ruku. Lončák třeba, že jej zadní pravá ruka poměrně dost samozřejmě bolela, tak pokračoval v utkání. No a věděl, že jednak musí šetřit svou pravačku a jednak musí do hry zapojit své oblíbené vystrčené lokty. Takové ty distanční lokty z přední i zadní ruky, které Lončák opravdu ovládá. Předvedl je ve svých několika posledních zápasech, třeba i Patriku Lidákovi, kterého jsme mohli vidět v tom úvodním duelu. Tady opět pokus o loket a za malou chvíli přijde další důležitý moment. Tento přední loket zlomil vlastně lebeční dutinu Eriku Kostankovi a ten také pokračoval dále. Vlastně zbývající dvě kola odboxoval se zlomenou lebeční dutinou. Takže neuvěřitelné srdce, které dali oba borci do tohoto utkání, které bylo hodně vyrovnané. Lončák ve svém 20. jubilejním zápase kariéry předváděl to, co jej skutečně zdobí, vynikající klinče, obrovský přehled v nich a velkou vychytralost vůbec ve způsobu vedení boje. Zatím má z 19 zápasů 14 vítězství, 2 KO, 5 porážek, ale prohrával většinou opravdu s hvězdami své váhy, jako tomu například bylo s Holanďanem Kásem. Klinč, ve kterém oba borci předváděli spoustu práce. Jakkoliv to může vypadat, že je to odpočinková záležitost, tak tomu tak zdaleka není. Také už velmi zkušení diváci dokázali ocenit potleskem. A další vynikající strh, který Marek Lončák předvedl a doslova praštil s Kostankem o podlahu. Dá se říct, že tento kolínský borec měl v hale možná nejvíce svých fanoušků a nakonec si také nesklamal, ve velmi vyrovnaném a dramatickém duelu dokázal slovenského mistra Evropy porazit a získat tak ve svém 20. utkání jubilní 15. vítězství. První zápas K1, tedy K1, tradiční účastník těchto turnajů, doktor Daniel Vačakovský v bílých trenýrkách s červeným lampasem a proti němu
Německý šampion Christian Lideke, který od prvních vteřin dával najevo, že jeho 183 cm a 99 kg vyrostlo do velké agresivity a do velmi nesmlouvavého boje. Podívejte se, jak od prvních vteřin třeba Živačakovského podle svých slov nikdy neviděl boxovat, skutečně nastoupil do toho utkání jako uragán. A Daniel Vačakovský, který asi čekal přeci jenom trošku pomalejší a obezřetnější rozjezd, měl co dělat, aby zachytil to rychlé tempo. V úvodu inkasoval některé nepříjemné boxerské kombinace. Tady výborně zvednutá noha na high kick. Vačakovský ji srazil až na poslední chvíli. Lideke má zatím 13 zápasů, 10 vítězství, 5 KO. No ale tady začal opravdu impozantně. 3 kola po 3 minutách, samozřejmě se nesmějí lokty. To jsou pravidla K1, jinak v podstatě všechno odpovídá tady boxu. Snad jen v klinči by se mělo pouze jedno koleno, ale tam jsou pravidla K1 poměrně otevřené a záleží na jednotlivých asociacích, jak si je přizpůsobí. Vačakovský záhy tak zhruba po minutě pochopil, že tohle utkání bude skutečně rána za ranou a dáš dvě dám tři. Téměř otevřená bitka v ringu. Daniel Vačakovský má velkou sílu v nohou, však je má také z kickboxu velmi dobře vytrénovány. Celkově má na svém kontě 83 zápasů, 61 vítězství, 18 KO. Nastupal do utkání znovu pod trenérem Jurijem Krivoručkem. Tady už jste mohli vidět, jak se Lideke začal chytat za nohu po těch tvrdých kopech, které tam inkasoval od doktora Vačakovského, který je doktor nejen přezdívkou, ale také skutečně vystudovaným lékařem. Jenže v zápětí přišla dobrá přední ruka Lidekeho a další jeho boxerské kombinace, na které se hodně soustředil. High kick, který jen těsně minul hlavu německého borce. Oběma je 26 let, takže jsou řekněme v té nejlepší fázi své kariéry, která se dá naplánovat skutečně mezi tím 26. až 32. 34. rokem v těžkých váhách. Těžké váhy, dá se říci, že dospívají ještě o něco později než všechny ostatní. Druhé kolo. Lideke začal naprosto stejně jako v kole prvním, velký tlak, no a Vačakovský se snažil odpovídat opět těmi low kicky. Každou kombinaci chtěl Daniel Vačakovský zavřít kopem a dařilo se mu to. Samozřejmě hodnocení K1 i thajského boxu vyplývá z komplexnosti a kopy jsou hodnoceny více, takže to dává smysl takto uzavírat jednotlivé kombinace a bodový rozhodčí na to hodně hledí. Přichází ale důležitý moment. Lideke nastoupí k útoku na Daniela Vačakovského. Otočí se a loktem trefuje Vačakovského nechtěně do krku. Danielu Vačakovskému během chvíle zapadl ohryzek, no a okamžitě samozřejmě přispěchal doktor, který mu musel pomoci s dýcháním, stejně tak záchranná služba. Byl to nešťastný úder, který se bohužel může stát. Lideke se tam trošku špatně popasoval v té otočce. Chtěl si takto chytit za hlavu Vačakovského. Ten samozřejmě v utkání dále nemohl pokračovat, no ale protože se jednalo o faulový úder, tak technickým KO zvítězil Daniel Vačakovský. Škoda, protože jinak by to utkání určitě bylo nesmírně zajímavé a i nadále velmi tvrdé. Další zápas, poslední zápas v thajském boxu, zápas, na který se všichni těšili, protože Miroslav Šafra, kterého vidíme ve žlutých trenýrkách či zlatých, nastoupil před domácím publikem zhruba po 3 letech. Tento 25-letý borec je mistrem světa z roku 2001 a také bývalý mistrem České republiky ve své váze. Nastoupil ve váze do 70 kg proti Igoru Činovi, kterému je 24 let. Čin má na svém kontě zatím 14 zápasů, 7 vítězství, 3 KO. Šafra 26 utkání, 20 vítězství. No a tento duel na 5 kol po 2 minutách měl být skutečnou ozdobou večera a už teď můžeme říct, že se opravdu tou ozdobou stal. Výborný závěr kola, ve kterém jsme viděli spoustu technik. Je pravda, že Igor Čin sázel jak v prvním, tak ve druhém a tak v ostatních kolech, především na svůj zadní direkt.
Miroslav Šafra působil daleko komplexnějším dojmem, no ale Čin z té zadní ruky v direktu nesmírně tvrdě zasahoval, pak když je netrefil, tak se vracel nepříjemně spinning backfistem nebo zpátky i s loktem a i z těchto náhodných úderů se mu dařilo Šafrou trošku otřást. Tady znovu ten pokus o spinning backfist, Šafra dobře trefil levým hákem, ale opět ten direct, kterým trefil Čin, zápětí okamžitě inkasoval, byly to přestřelky téměř bez obran. Šafra zapojil také koleno. No a po nesmlouvavých třech kolech se mělo tempo ještě vystupňovat. Na řadu přišly skutečně zřejmě vrcholné dvě kola tohoto turnaje. Toto je čtvrté. Pokus o naskočené koleno a Šafra zbortil svého soupeře pod sebe na zem. Málo kdy vídaná technika a málo kdy také úspěšná, je nesmírně náročná na provedení. Asi nejlépe na světě ji umí současný král K1 Remy Bonjasky. Ovšem měli přijít velké chvíle Čina. Tady Šafru dobře trefil v nástupu a poté Šafra trošku nepochopitelně nechal ruce dole a Miroslav Pavel jej začal počítat. Nebylo úplně jasné, jestli je Šafra otřesen nebo ne, a tak Miroslav Pavel samozřejmě tak, jak mu velí litera pravidel, začal Šafru počítat, aby uchránil jeho zdraví a aby zkrátka ten boj přerušil počítáním. Šafra ukazoval, že je všechno v pořádku, nicméně tohle počítání pro něj bylo velmi zlé. Čin ještě získal v tomto kole další sebevědomí. Opět svázal Šafru takto do klinče, ve kterém se toho ale moc nestalo. Dvě kolena, které však skončily na ruce Miroslava Šafry, a to čtvrté kolo, které Šafra musel prohrát kvůli tomu počítání, se pomalu blížilo ke konci. Poslední úder, před kterým si Šafra stihnul kleknout. Kdyby to býval Čin trefil, tak by asi se Šafrou už bylo hodně zlé. Nicméně po čtvrtém kole vedl Čin na body a bylo tam to počítání k dobru. Bylo jasné, že oblíbenec pražského publika Miroslav Šafra bude muset v pátém kole předvést téměř zázrak, aby ještě dokázal zvrátit vývoj zápasu. Navíc Čin začal hned takto dobře znovu tím zadním direktem, který si Šafra nedokázal pohlídat po celou dobu utkání. Dvakrát dobrý pushkick na solar Čina. Vynikající zadní ruka v kombinaci s přední. Ještě koleno. Tady Šafra teprve v pátém kole začal ukazovat svůj přehled, začal hrát svou hru. Výborný high kick, po kterém byl Čin trošku otřesený, ale velmi chytře svázal Šafru do klinče, ve kterém si alespoň trochu odpočinul. Nicméně vynikající úvodní minuta posledního pátého kola. Stále však tam visel ten Damoklův meč počítání v neprospěch Miroslava Šafry a naopak ve prospěch vynikajícího Igora Čina, který odboxoval zatím svůj jednoznačně životní zápas. Další tvrdá pravá ruka a opět lehce otřesený Čin. Nicméně stále zůstával stát na nohou, v tom pátém kole se ocitl pod obrovským tlakem. Tady Šafra trošku pročekal další moment a Čin velmi dobře nabídl ruku Šafrovi, aby si s ním plácnul, aby ještě zdržel ten Šafrův další tlak. Výborný zvedák, ještě jeden a Čin jde do provazu. Před koncem druhého kola si Čin jednak takto zabrusil nohama v ringu a jednak byl počítán. No a mohl být skutečně šťastný, že to bylo to poslední, co se v utkání stalo, protože kdyby tam bylo ještě 20-30 vteřin, Bůh ví, jak by to utkání dopadlo. Takto to bylo 1-1 na počítání. Čin získal pravděpodobně 3 kola, Šafra tak 2, no a bodoví měli co dělat, aby se vyrovnali s tímto zápasem. Nakonec asi po právu dali vítězství Igoru Činovi. Čin třeba, že nebyl komplexnějším boxerem, tak se dokázal prosadit vynikající pravou rukou a zvítězil. Melvin Manhoef.
takto nastupoval Melvin Manhoef do ringu, holandská bestie, Marvelous Manhoef, jak je mu přezdíváno. Přijel do Prahy a je to suverénně zatím asi největší hvězda, která mezi 16 provazy kdy v České republice stála, protože Melvin Manhoef má na svém kontě 35 zápasů, 31 vítězství, za zápas si nestydí říct o 20 000 euro. Je to skutečně hvězda hvězd a bude mít jeden z hlavních zápasů na amsterdamské aréně, která se odehrává na fotbalovém stadionu a přijde tam přes 20 000 fanoušků. České Muay Thai asociaci se ho podařilo dostat do České republiky a proti němu postavila Slavomíra Molnára, který má na svém kontě zatím 12 zápasů, 10 vítězství. Molnár byl téměř o 20 kg těžší, ale tady inkasoval tvrdý pravý hák. Manhoef, přezdívaný také bestie, má neskutečné rány v tom svém malém, 176 cm vysokém, ale 95 kg vážícím těle a je obrovsky dynamický. Podívejte se, jak strhnul Molnára na zem, ale tam Manhoef přeci jenom neboxuje tak rád, je to daleko více thai boxer, takže mu vyhovuje boj ve stoje. Molnár dělal, co mohl, tlačil do Manhoefa, snažil se jej jednak dostat na zem a jednak jej také místy zasypávat údery. Pokus o koleno, ale Manhoef je nesmírně zkušený borec, 27 letech, už držel nejeden pás šampiona. Tady se Molnár ještě dostal na nohy a diváci si užívali toto utkání, které skutečně zase nějakou tu dobu, možná i několik roků, nebude k vidění v České republice. Slavomír Molnár měl obrácený gard. Melvin Manhoef poslední dobou příliš neboxoval, ale teď už má před sebou zase hodně zaplněný kalendář akcí. Je to takový malý zázrak, že se dokázalo podařit dostat jej na tento turnaj. Tady zhruba tak 30-40 vteřin pomalejšího tempa. Molnár si chtěl vynutit drobnou převahu, dostat Manhoefa do rohu a tam se pokusit o sérii úderů. Jenže pozor na ten pravý plovák, který má Manhoef k dispozici. V podstatě si do něj naskočí, výborný úder na spodek. Tak a teď jde Molnár dopředu, pokusil se o naskočené koleno. Několik dobrých boxerských úderů na kraj žeber, ale v zápětí se musel bránit dvěma pokusů Manhoefa. Tady se snad Molnár dostal nejblíže k možnému vítězství, zasáhnul Manhoefa na bradu, ale ten se v zápětí dokázal v ringu otočit a podívejte, jak tvrdě, explozivně zasahoval Molnára. Znovu tvrdý pravý hák na bradu, potom byl Molnár otřesen, znovu se dokázal ale ještě jednou zepřít Manhoefovi, po tomhle kolenu se pokusil ještě zasadit poslední úder a inkasoval pravý hák, který jej definitivně poslal na zem a ukončil více než 4minutové utkání. Parádní zápas obou stran, Slavomír Molnár skutečně vzal obrovskou výzvu. Podívejte se, jaký pravý hák dokázal nejprve ustát, to všechno bylo v první minutě. No a teď už vidíme samotný závěr celého toho zápasu, kdy Manhoef nejprve velmi rychle dokázal zasadit koleno, které trošku hnulo s hlavou Slavomíra Molnára. A poté přijde ještě ten poslední pravý hák, který už definitivně uzavřel Molnárovu cestu v tomto velmi prestižním utkání. Sám Manhoef se po zápase vyjádřil, že to byl velmi tvrdý a nepříjemný soupeř a že by určitě v případě dalšího tréninku měl Molnár spoustu šancí. Manhoef je showman, ukázal to divákům, pro které poté ještě promluvil do mikrofonu a všechny pozdravil. Byla to určitě obrovská show a velký zážitek vidět tohoto borce v ringu. Skutečně je to takový Mike Tyson svého sportu. Také Slavomír Molnár uznale zatleskal, ale rozhodně se za svůj výkon nemusí stydět, právě naopak. No a nás čekalo poslední desáté utkání, absolutní vrchol celého večera, i když těžko vybírat mezi Melvinem Manhoefem a švýcarskou skálou, jak si nechává přezdívat Björn de Rack Breggy, muž, který nastoupil v těch černých rukavicích.
Borec, který má 202 cm, 117 kg, na svém kontě 18 zápasů, K1, 12 vítězství. Zdolal například i vynikajícího a dvojnásobného vítěze americké kvalifikace K1 Michaela McDonalda hned KO v prvním kole. Opravdu jedna z 20 největších hvězd celého pelotonu borců K1. Nesmírně také drahá akvizice na turnaj. V podstatě jeho peníze se pohybují okolo těch Manhoefových, tedy těch 20 000 euro. No a proti němu nastupující hvězda chorvatské K1 a už brzy také evropské, odborníky přezdíván mladý Petr Erc, což je trojnásobný vítěz K1 z Holandska, ale tento muž se jmenuje Mladen Brestovac. Ovšem tady inkasoval nepříjemný high kick od Bjorna Bregiho, který boxoval vlastně po 4 měsících pauzy. Mladen Brestovac má na svém kontě zatím 8 zápasů, 7 vítězství, 6 KO, pouze jedinou porážku. Trénuje jej Marian Žižanovič, což je legenda thajského boxu, která v podstatě přivedla thajský box do Evropy. Brestovac nastoupil trošku s respektem, naopak Bregi od začátku velmi agresivně dával dobré boxerské údery, dvakrát se pokusil o high kick v úvodu. Jeden z nich docela slušně trefil, znovu tvrdý round kick. A dobrá levá v háku a tvrdý úder ze zadní ruky, po kterém možná mohlo být počítání. Brestovac se ale velmi rychle postavil zpátky na zem. Nicméně ten direkt jej opravdu hezky posadil. Brestovac nastoupil v obráceném gardu, mohla to být jeho výhoda, ale Bregi se na nic neptal. A celé první kolo tvrdě pracoval, tvrdý low kick na stojnou nohu. Bregi bude s největší pravděpodobností startovat na memoriálu Andyho Haga, bývalého vítěze K1, muže, který tragicky zahynul a kterého mají všichni ve Švýcarsku a vůbec na celém světě strašně rádi, alespoň ti, kteří znají bojová umění. Tady další velký tlak Bregiho, tvrdá pravá v háku, dvakrát přesně trefená. Brestovac se snažil odpovídat, snažil se kontrovat, ale ty jeho údery bohužel nenacházely cíl. Ten pokus o high kick, Brestovac jej dokázal pohlídat, ne už tak direkt ze zadní ruky. A další hák. Možná ten úder občas nevypadá úplně přesně a čistě zasažený, ale když si uvědomíme, že Bregi má bezmála 120 kg, tak jakákoliv rána od něj je hodně zničující a hodně bolestivá. Nicméně Brestovac to první kolo dokázal přežít, i bývalý mistr Evropy v thajském boxu Viktor Petrlík si užíval tento turnaj. Ovšem už to nemělo mít dlouhého trvání. Utkání pomalu spělo ke svému konci, no a my se pojďme podívat, jak to celé dopadlo. Brestovac v provazech, dostal tvrdý levý hák a ještě jeden, dokázal se rychle přichytit Bjorna Bregiho a zvládnul tu situaci, po které by každý druhý už dávno ležel na zemi. A ještě se pokusil zakontrovat a odpovědět svému soupeři. Pokrytý high kick, tvrdá pravá mezi ruce, ještě jednou. Tady už ten kryt Brestovacovi pomalu odcházel. Další nepříjemná levá v háku. Další direkt mezi ruce, tvrdá mezi ruce ze zadní, levý hák. Úder na spodek, Brestovacovi se zavřelo pravé oko a Bregi jej valchoval před sebou, dával jeden úder za druhým a tenhle ten poslední na spánek už znamenal, že Brestovac nebude moci dále pokračovat. Zhruba tak minutu v kuse odolával těmto nesmírně tvrdým úderům. Vidíte, jak Bregi dokázal pak už bez problému rozrazit ten kryt. Tady už Brestovac skutečně odolával jen díky velkému chorvatskému srdci, ale nakonec zkrátka musel na zem. No a Bjorn Bregi v tomto utkání zvítězil a potvrdil to, že zkrátka patří ke světové elitě a že se na něj přišlo těch 14 diváků do kongresového centra v Praze podívat. Pro dnešek je to vše. Heaven or Hell opět přineslo tu největší kvalitu, no a doufejme, že na konci října se znovu zřejmě v Praze na tomto turnaji společně setkáme.